na výstavě Jana Dingy, kterou jsme tady pro vás připravili v Art & Coffee. Je v tom poetika, že jo, ty máš na Seiferta, ty prostě seš takovej poetický malíř, ty to prostě umíš namalovat snění. Já jsem si říkala, tak ten máj, necháme teda výstavu na ten květen. Ty tvoje obrazy působí každý jeden, když budu jako od nich přecházet, jako básek, jo, vtahujou do různých světů, do takových fantazí, do magie. Prosím tě, můžeš říct, jak vlastně vznikají, co tomu potřebuješ, je to třeba muzika, nebo čteš si ty básně? Stačí k tomu přečíst třeba jeden verš ze Seifertovy básně Do křiku ptáků zavolal jsem cestou, ať žije malířství, ta závrať očí, věčný neklid krve. S ostychem klepám bylo otevřeno. Nejdřív jsem spatřil známý košík, byl růžový. Malíř v něm kdysi namaloval půl tuctu zabitých holoubátek. Z okna však vláhla mu krajka, utržená z Eiffelky. Ať žije Paříž, říkal jsem si v duchu. To město chrlí obraz za obrazem, jako včelí královna po svatebním reji svá vajíčka. Kdypak ta Paříž vlastně spí? A hukot úlu, to je vodopád, slyšený z dálky. Tak to je úryvek z básně, kterou... To je úryvek z básně, kterou napsal Jaroslav Seifert o Vladimíru Komárkovi, což byla druhá osoba, která mě výrazně ovlivnila. No a jednou mi takhle Vladimír strčil do ruky sbírku Deštník z Piccadilly. Já jsem to založil a po letech jako tím listuju a na druhé straně Jaroslav Seifert 82 jako podepsán. No a pro Komárka to bylo více jak státního vyznamenání, které v poslední době získal. No, teď má výstavu tady naproti v Obecním domě. První osoba, která na nás měla jako velký vliv, byl akademický malíř Miroslav Prošek. To byl teda jako člověk, který mě řekl všechno, co jsem potřeboval a prostě od té doby pokračuju jakoby v jeho poselství, ale i v Komárkově. Takže teďko za poslední dobu se mi podařilo před půl rokem splnit si sen, kdy asi 2002 mě Vladimír Komárek navštívil, prohlížel moje obrazy a říká, do toho ateliéru ti nepůjdou, nos mě to sem dolů, tak jsem mu přinesl asi 30 obrazů a on byl teda velice humorný. A pak jako říká, tak vidíš, konečně jsi vystrouhal ksicht. Ale v závěru jako se ke mně naklonil a říká, až tady nebudu, tak maluj taky trochu za mě. Před půl rokem jsem si to splnil. Náhodou jsem se objevil v Konec chlumí v kostele, kde Komárek namaloval křížovou cestu. 14 obrazů, 15. obraz je zvěstování, je to levý oltář a na pravý už neměl čas, ale stačil namalovat skicu 90x60. No a byla tam v tom kostele starostka Konec chlumí a tak se ptám, nechcete to domalovat? A ona říká, to prej se musíte zeptat u Komáru. Volám paní Růženě a paní Růžena říká, kostel není náš, ať si tam dají, co chtějí. Tak jsem rychle volal mladýmu, je mu 60, ať kouká najít tu skicu, 90x60, na nebevzetí Panny Marie. No tak jsem to během dvou měsíců způsobil. Vezli jsme to do Nedvězí. Syn teda, Vladimír Komárek, že to chce jako do ateliéru. Já bych si to netroufal, říkal, vem si tu paletu do ruky, jako když to teďko domaloval. No, potom vzal obraz a dnes to ukázat mámě do kuchyně. Ta z toho byla tak vyjevená, jako kdyby se vrátil velký mistr. No a teď jsme to nechtěli jenom prostě odvést do Konec chlumí a postavit to někde do kostela.
ale já jsem prostě si přál, aby to jako instalovali, takže to se podařilo a vlastně jako bych se dostal na věčnost. Takže ten pravý oltář je domalovaný a mladý Komárek se zeptal, jako nevíš, proč jsme tady vlastně byli, protože tím se to uzavřelo a vlastně celá ta křížová cesta je jakoby celou. Takže to se podařilo, takže jsem si splnil sen a velkému mistrovi taky, až tady nebudu, tak maluj taky trochu za mě. Tak jsem chvíli za něj maloval. Krásný. Tak to blahopřejeme. Jelikož ty jsi měl před měsícem narozeniny i významný jubileum, k tomu vlastně tak trošku je i tahleta výstava. Tak my jsme ti tady rádi všichni poblahopřáli. Zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, hodně. Je mi 70.